Takže čau lidi, vítejte u dalšího videa. Vítejte u epizody 3 z Cry of Fear na difficulty. Difficulty. Tak, půjdeme dál. Já jsem tady skončil a vůbec už si nepamatuju, co se tady dělo. Ale můžu říct, co vím, že se dělo. Jak jsem koukal na videa, tak mi došlo, že jsem byl mnohem potišejíc než ta hra. Takže jsem se rozhodl, že dám sebe nahlas a tu hru dám trošku potišejc, abyste mě přece jenom mohli slyšet víc a hlavně mi, že víc rozumět a nejenom tu hru. Protože kdybych někde mluvil, tak by to nešlo slyšet. A já tudy jedu nahoru. Proč jedu nahoru? Mám jet nahoru? Nevím. Ale I guess, skip jsem tu jednu romku, ale tak to nevadí. Já nevím, jestli mi to actually vůbec pomůže. Ale uvidíme. Je tu cutscéna, takže asi pravděpodobně bych se měl jít. Jenomže... Aha, jo, no jasně, tady potřebuju být, protože tady mi volá ten blud. To zase opět nepřečtu. Tak, teď musím zjistit, jaká rumka to bude. Jo, já si myslím, že to bude ta... Jo, tady žádná není. No nic, takže asi to vidím takhle. Já mám pocit, že mi dojdou bulety. No nic, uvidíme. Jo, takhle se tam, kdyby mi náhodou došly bulety. Scéna. Oh. Jo. Zajímavý. Jo. That's what I thought. I wonder if someone is going to be here. Don't watch. Můžu si to tady savenout, to je užitečný. Don't watch. Jdem se pět z balkonu, lidi. Maybe I can climb down there. Tentokrát to nebylo dost rychlý na mě, protože to bylo jenom jedno. Jo, já jsem si to myslel, že to bude tahle svině. Hej, hitu to vůbec? Bože můj, tak to bylo můj bože, já si vypotřeboval tolik životů. No nic, já si to teda reloadnu, aspoň, že máme tu stříkačku, já si ji rovnou dám. A hele, jo, tady máme ty magazíny a rope, jak nečekané. Můžeme ho použít. My ho můžeme použít. Tak, jsme dole. Tady je magazín další, takže to vypadá, že budeme hodně používat gunu, to je velmi dobře, protože... Ty vole! Tak... Tý jsem se fakt lek. Bože můj. No nic. Jdeme dál. Já nevím, kolik v tom bullet. Akorát, to je skvělý. Basement key, takže já musím jít dolů. Můžu to zničit nožem? Ne, asi ne. Já si teda takhle zkombinuju, jelikož potřebuji vidět. Tady jdem dovnitř. Tady jsem byl. Nevím o tom. Ale hodím si save. Tak. Nevadí. Bylo něco tady? No, to, že si jenom mi chtěla jumpnout. Ne! Jedna buleta, vážně jedna buleta. A já nemám žádnou stříkačku. Jo, takže to vypadá, že prostě půjdeme dolů.
Já actually můžu jít kamkoliv, já potřebuji jenom jít do zádu úplně. Jo, takže na jednu, abych zabil, tak mi potřebuji přesně půl magazínu. OK. Jo, teď jim zasinu. Jo, samozřejmě, že to chce, abych šel do těchhle dveří. Nepamatuju si, že to vypadalo tak hnusně tady. Tudy jsem teď přišel, bože můj. Tak. To si nepamatuju, že to takhle bylo minulý díl. Ale vím, že tady byl ten otravnej ten, který šel strašně na nic zabít. O můj bože. Můžu jít tady? Jo, já bych tam ale asi neměl chodit, co? Zajímavý, že mi nejde otevřít ty dveře. Já půjdu radši pryč. Já potřebuji jít totiž sem. Potřebuji jít do toho basementu. Takže jdeme dolů. Dobrý, tady na to jsem třeba míň, ale já si reloadnu, protože 2 bulety fakt neudělají moc. A jaká to náhoda, najednou začalo tady teď voda. Počkat, to je potřeba jít sem, ne? Já jsem si říkal, že slyším něco. Dobrý. Tady nic. Takže jaký byl důvod toho jumpscareu? Alright, bro. Alright, bro, I guess. Bro. Jo, tady můžeme jít do basementu. Yes, sir. Takže si to savenu. Tady bude první boss fight, mám pocit. Ale jo, já si to takhle savenu s těmi otevřenými dveřmi. O kterém vím, kde co dělat, ale už vůbec nevystřelím first try. Magazín. Jak nenápadné. Že signalizovat, že se něco bude dít. Jo, tady je ta Suicide Lady. What? Jo, jasný, jo, buď v klidu. V klidu, Šimone, prosím tě. Neboj. Michael Jackson, hele, nech mě bejt. Dík. Tamhle by měla být vzadu další, jo. Tady je další. Čus. Já prostě půjdu dál. Au, what? Co? OK, I guess, bro. Hodil by se nějaký heal, jako neříkám nic, jo. Jo, tady je tahle místnost. Já nevím, co upřímně můžu moc ukazovat. Že spíš jdu jako kolem. Mám videotape. A hele, mám stříkačku. Já nevím, co moc můžu ukazovat, takže viděli jste to, jo, bylo to tam na chviličku a to je asi všechno, co stočí. Ale dobrý. Asi zapnu takhle. Dormont Badge. You unlocked a lock. Jo, já jsem se dostal zpátky, protože já musím pustit to video. Jo, jasně. Jo, už si všechno pamatuju, už vím, co se děje. Já musím jít do nějakého patra, ale musím najít nějaký určitý signalizovaný ten videoplayer. A tam si pustit právě tu nahrávku, kterou až si pustím, tak
mi to ukáže nějaký kód, který si budu muset zapamatovat, který bude od toho keeperu nahoře, od toho elevatoru. Myslím. Jo, doufám, že to tak bude, jelikož já už si to nepamatuju. Zkusíme tady. Je tu něco? Ne, tady už jsem byl, ale jako radši zkusím to, že use. Jo, je to tady. Takže jdem se podívat. Já nevím, jak moc z toho budu moc ukázat, takže když tak něco cenzornu. Jo. Šest, 7, 5, 9. No to si děláš prdel. Že tam je 6, 7. Oh můj bože. 6, 7, 5, 9. OK. Tyjo, jemu upadla hlava jako Lego panáčkovi. Jako Lego panáček, tyjo. Máme rádi Lego, že jo lidi, že jo, máme rádi Lego. 6, 7, 5, 9, to bylo myslím ten padlock. Takže 6, 7, 5, 9. A je to tak? Je to tak. Takže jedem po druhý v elevatoru. Ale už nevím, kam mě to zavede, takže to uvidíme. Tady máme cutscénu lidi. A já vůbec nevím, co se bude dít dál, upřímně. Vím, že mi čeká boss fight někdy, ale nevím už kde. Ale to nějak dopadne. Nevím, doufám, že mi to nebude trvat tak dlouho jako poprvé, když mi to trvalo asi 2-3 pokusy. Ale furt takový jako just in case. Tak to znáte, tady teda magazíny, což teda signalizuje, že se nějaký danger se blíží. Je skvělý, že Andreas spamoval tady na začátku ty magazíny, protože se to potom hodí, když jich nevyužiju tolik. Hlavně ale uvidíme. Jo, jak nenápadná. Myslím si, že jo, že by to bylo stejně useless zkoušet, i kdybych to neslyšel, protože je tam ten jiný fight, že ano? Ježišmarja, to je tenhle blud. Já už nevím, co mám dělat tady. Já myslím, že prostě musím utíct, nebo ne? Ne, tohle je ten první boss fight. Jo, tak to je lehký. Myslím. Já už nevím, co mám dělat. Já myslím, že mám prostě, že do něj mám prostě střílet, dokud on jako nespadne. Jo, jo, čau, brácho, jsi v klidu, ne? A nebo možná to je pro co tu mám tolik buletů. Já nevím, kolik mu to ubere tou buletou, jestli mu to vůbec něco ubere, když mu dám, až bude ležet. Vyzkoušíme. Já prostě, ne, nemám na to ty, jak se to jmenuje, náboje, takže to dělat určitě nebudu. Já upřímně nevím, jestli ho vůbec zabil takhle. Já nevím, jestli ho mám zabít takhle s tím nožem, nebo rychle, já myslím si, že rychle. Počkat, já si přebiju zbraň. Nůž si prohodím, protože já mám pocit, že to nedává o dost větší damage a hlavně na ně musím dát co největší damage. Já nevím, jestli mu můžu ubírat takhle.
Jo, tak trochu nemám náboje už žádný, takže myslím si, že ho budu muset umlátit, anebo se nechat zabít. Jo, určitě tohle je mnohem efektivnější, než to pomalý, co jsem dělal předtím. Jo, a já už nemám žádný bulety, takže budu muset dělat tohle. Což nevím, jestli funguje, ale... We are about to find out. Se nechám teda zabít asi. A půjdu znovu, protože nevypadá to úplně, že ho zabijí, když to nechávám takhle, takže prostě budu muset ho takhle jako to. Ale musím si hlavně přendat ten nůž, jo, tohle můžu skipnout. Tohle si prohodím, tak a jdem na to. Reload. Já bych si prakticky mohl to dual wieldnout, ale to bych nemohl přebíjet, takže to není úplně worth it. Bych aspoň teda řekl. A já jsem vypnul jeden shot. A já nevím, jestli mi to bude stačit. Já mám pocit, že ne, tohle to jako nedám. A můžu třeba jako... Ne. Tak. Můžu třeba tak jako ze zadu. To nevím, jestli půjde, ale... Nevím, jestli mu... Jo, počkat, dělej. Co nejdýl, úplně... OK. To mi nebude stačit, abych ho zabil. Jo, bude, já mám ještě jeden vlastně. A mám ho. Na druhý pokus. Jo, to nevím, jestli můžu ukázat, takže já to asi spíš cenzornu. Co se tady pan Silver udělal. Ale... asi jo. No, myslím si, že dobrý. A já jsem se probudil. Už je tu doktor. Doktor Purnell. Nevím nic, tak není nikdo. No, bych řekl, že jo. Tak. Chapter 2. Kdo je doktor? Jo. Já si myslím, že tohle je perfektní čas, kdybych tenhle díl mohl ukončit. Já jsem rád, že jste se dívali a já vás uvidím v dalším videu. Takže čau.